Tak ahoj, máme tady další díl školy boxu. Říkal jsem, že vám ukážu nějaký cviky v posilovně. Ukážu vám cviky, které si myslím, že jsou pro boxéry dobrý, důležitý. Dá se říct, jsou konstantní. Boxer nepotřebuje cvičit moc izolovaný cviky. Velká chyba je, že spousta boxérů cvičí hlavně bicepsové zvihy a tricepsové zvihy. Triceps je celkem důležitý pro úder, biceps je pro boxéra úplně zbytečný sval, taky většina boxérů nemá velký nafouknutý svaly, ale má svaly, které jsou funkční a pracovitý. Dneska si ukážeme pár možností cvičení ramen. Máme tady připravenou činku, takže si ukážeme normálně klasický zvihy na ramena, to znamená, připravíme se. Ideální je měnit kombinace, což je jedna z možností. Druhá z možností je vyhazování tyče dopředu. Uvolní, je to jedna z těch věcí, které můžete mít v každé posilovně. Tady v Eagle Fitness jsou speciální přístroje nebo na cvičení ramen. Skvělá věc je tahle statič. Většina lidí to cvičí, nebo většina trenérů to učí tak, že byste měli být pevně a jenom si pomoct. Já učím svý svěřence, ať si klidně doumírně do pokrčených nohou, výjíždějí to s celým tělem. Je to ideální věc na trénink vlastně ramen, ale tady zapojíme veškeré všechny části těla, to znamená jak nohy, boky, ramena a samozřejmě ta výbušnost. Jedna z dalších možností, kde se tohle dá využít, je tak zvaný přemisťování z boku na bok. Skvělá věc, zase pracuje nám většina svalů, který potřebujeme v boxu. Pracuje nám to většinou tak, jak by mělo. Další cvik, který já doporučuji, samozřejmě je zaměřený na rotátory. Tady si to můžeme ukázat. Ideální věc, uberu si menší váhu, ruka je v pravém úhlu a jenom jezdíme. Ramení rotátory, velmi důležitá věc pro boxéry, hlavně proto, aby se nám posílila zadní deltová část svalů. Potom bychom měli samozřejmě jet něco na výbušnost, měli bychom jet v těch ramenů něco, takže ideální. Dvě lehké činky do ruky, dáváme lokty sobě nahoru. Zase v tomhle cviku se nám zapojují všechny tři svalové partie toho ramena, všechny tři delty, takže ideální věc. Další možnost je, zase jdeme dolů, nahoru, vytočit. Zase jsou to cviky, které jsou dobrý pro ty boxéry, protože zapojují víc té hlavy toho ramenního svalu, naučíte se s tím i pracovat. To samé je dobré vzít si do ruky lehké činky, 3-4 kilový a normálně jezdit jenom na uvolnění ramenního svalu, jezdit normálně box klasický. Potom mám rád cviky vlastně na upažování, zase nám to zaměřuje na střední hlavu a na ten zadek, což si myslím, že je velmi důležitý. Potom přicházejí takzvaný trapézový svaly. U trapézových svalů zase několik možností. Když si stoupneme k velký čince, můžeme cvičit s velkou činkou, vezmeme a přitahujeme jenom ramena se zádama dozadu, vlastně ke krku. Je to jedna z možností. Druhá z možností je, že si vezmeme kotouče nebo činky, přitahujeme jenom vlastně trapézový svaly k hlavě, tím to uvolňujeme a stahujeme, čímž vlastně posilujeme celý ten trapézový sval. Pak můžeme ještě kroutit a samozřejmě můžeme používat i různé možnosti těch tlaků s těma činkama, využívat různé váhy a použít to. Potom ideálně třeba pro boxery vezme si kotouč a vlastně točení kotouče ideálně je přemisťování z jedné strany na druhou stranu. Co se ramen týče, ramena jsou jedny z nejdůležitějších svalových partií pro boxéra. Můžeme si
být silný, ale zároveň i ty ramena musí být uvolněný. Musíte se naučit pracovat s tím ramenem. Proto je i jedna z možností uvolnění ještě těch zadních svalových partí. Pouze vezmete a jenom posunete ramena dopředu, dozadu, abyste je posílili. Ramena nám přenáší vlastně veškerou váhu do toho úderu, takže je velmi zapotřebí, aby byly pevný, dobrý. V ostatní cviky asi všichni znáte, je to jedna z možností, co můžete cvičit, co můžete dělat na ty ramena. Samozřejmě každému vyhovuje něco jiného, každému funguje něco jiného. Takže díky, ukážeme si příště cviky, co jsou dobrý pro boxéry, co se týče další částí, to znamená záda, velmi důležitá věc, a ukážeme si, jak by měl vypadat boxerský bench press, je trošku jiný než klasický, jak kulturistický, tak silový, ale ukážeme si to. Takže mějte se s tím a hlavně.